Dobrý den, jmenuji se Vladimír Jozífek, jsem site manažer pobočky Fíge v České republice v Lovosice a dnes se nacházíme v našem společném logistickém centru společnosti Fíge Automax. Vítám tady mezi náma Jana Juráka, provozního ředitele Automaxu. Děkuji, díky za přivítání, hezký den všem. Jenom doplním, teda moje role provozního ředitele v Automaxu znamená, že mám na starost všechny takové ty nezajímavé věci typu IT, zákaznický servis, nákup a samozřejmě i logistika a doprava, což je vlastně podstatná část mojí role, což je důvod, proč se dneska s Vláďou sedíme. Tak Automax je velkou obchodní společnost, distributor, který se specializuje na import známých značek olejů a provozních kapalin a dalšího zboží ohledně autopříslušenství, autokosmetiky. Naším největším artiklem jsou oleje a maziva značky Shell, máme je tady přímo vystavený. Jsme autorizovaný distributor pro Českou republiku a Slovensko. Jenom takové jedno číslo pro kontext. V tuhle chvíli tady ve skladu máme 1,5 milionu litrů olejů, což je poměrně značné množství nebezpečných látek a hořlavin. My jsme si během té naší spolupráce prošli několika projektama a jeden, který je pro mě poměrně významný a možná nejvýznamnější, byla implementace nového VMS, na kterém jsme pracovali velmi úzce společně a velmi dlouho. A kde já vnímám jako jeden z benefitů, a těch benefitů je celá řada, že vlastně dostali do ruky VMS v češtině. Jsme na přímové ploše, kde typicky nám přijede, tak to, co teďka vidíme, jsou celopalety olejů od našeho největšího dodavatele ze Shellu. Tady máme, už jsem vlastně to číslo zmínil, uskladněno nějakých 1,6 milionu litrů olejů, přičemž ta horní kapacita je asi 2,2 milionu. Čili pořád z hlediska vlastně toho požárně bezpečnostního řešení na co nám požárníci tady vlastně dali razítko, tak ještě tam máme nějakou kapacitu. Takže tady si opravdu společně zakládáme na tom, že všechno máme naprosto 100% v souladu s legislativou. Teď se přesuneme do vedlejší haly, které tady familiárně říkáme hala B, kde probíhá naše expedice. Když piker napikuje zakázku, tak probíhá tam kompletace, balení a potom odvoz ven. A zároveň je to hala, kde můžeme skladovat nehořlavé zboží. Společnost Fíge vlastně je zastoupená na českém trhu v několika lokalitách a musím říct, že ta poměrně strategická poloha tohoto logistického centra určitě má poměrně pozitivní dopad i na vlastně schopnost najít ty správný zaměstnance a postavit ten tým, který tady prostě už několik let funguje. Tato pozice prostě, myslím si, že pomáhá v tuhle chvíli našim oběma společnostem k tomu pro nás najít pro vás ty správní lidi v dostatečném množství a poměrně udržet tu stabilitu týmu s dopadem potom na kvalitu služeb, který se vám snažíme poskytnout. Tu stabilitu, kterou jste teďka zmínil, tak to vlastně vnímám jako takový opravdu jako nejsilnější bod toho, proč vlastně ta spolupráce se tady daří, nebo jeden z opravdu těch silných bodů. No. Tak jak člověk prostě zná běžný skladový provozy, tak je tam obecně často velmi silná fluktuace lidí. A tady opravdu jako nevím, jak to děláte, případně co všechno zatím je. Nicméně ten tým je opravdu jako vysoce stabilní, vlastně na ty 3-4 roky, co jsem pravidelně jezdím, tak vlastně tady potká pořád ty samé tváře a do velké míry tomu přispívá k tomu, jak ta logistika funguje tak, jak funguje. Protože ty lidi samozřejmě potom znají ten sklad, znají layout, znají prostě to portfolio, což samozřejmě potom ve výsledku, když s tím manipulují ať už pikeři nebo retrakáři, tak samozřejmě potom tu kvalitu té služby to prostě podpoří logicky. Těmi suché skladovací plochy přesuneme na expediční plochu. Dneska jsme ve stavu, kdy denně expedujeme řádově 100 tun zboží ze skladu, čili jsme schopni opravdu velmi rychle doručit v rozumné kvalitě. Že tohle, myslím si, ilustruje ten krok, který za těch 5 let jsme dokázali udělat. Dneska se nebojím tady vzít na návštěvu nejen vašeho majitele, ale kohokoliv z našich business partnerů a brát Lovosice jako de facto takovou výkladní skříň Automaxu, která ukazuje, že jsme opravdu firma, která ví, co dělá, že ačkoliv nejsme úplně malá firma, Automax má dneska obrat 2,5 miliardy, takže samozřejmě nejsme garážová firma,
Už jsme poměrně středně až větší obchodní společnost a distributor, ale i tak v porovnání s jinými skladovými provozy, prostě tady se nebojím ukázat všem, co sem přijdou, že víme, co děláme, že to děláme dobře, s rozumnou kvalitou, za rozumné náklady. Tu provozní část firmy jsme schopni zpracovat prakticky cokoliv, co dostaneme na stůl. Díky za pozornost a hezký den všem.